you. Čau. Když tak volej. Čau, čau. Dva, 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 dva
Thank you.
Zajistí, pozor! Dobra, jedině, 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 dobra, jedině
Ale zrovna, že tam je. Ale zrovna, že tam je.
Musíme začít, protože balón, nepotušíme vůbec balón, vole.
Stop!
di mura! Počkej se na ně! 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 Počkej se na ně!
Pojď, pojď,
Dobře, dobře, dobře! Dalej se! Dalej se!
skoro 20 minut. Tak jo. Mám go, Pojď!
Pojď, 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 p
Come on.
Thank you.
Thank you.
Thank you.